Tak ahoj, já tě vítám u dnešního videa a dneska si spolu uděláme takový větší opening FIFA World Cup kartiček pro rok 2026 od Panini. Dneska vlastně jsem zjistil, že v obchodech Dráčik, když si koupíte 3 balení, tak dostanete jedno promo zdarma. To je vlastně tohle. Ty balíčky normálně zelený, klasický, tak ten promo balíček je takhle, ale má to stejný počet karet, 8, akorát má trošku jinou barvu. Určitě bych se na to zeptal, protože tady v Dráčiku zrovna jsem kupoval jeden balíček za nějakých 59 korun, což znamená, že 59 x 3 je nějakých 177 a za 177 korun si myslím, že mít 4 balíčky, což nějakých 36 karet není úplně špatný. Takže mám tady ještě tyhle 4 krabičky. Ty krabičky, tyhle menší, tak jsou po 4 různých designech. Pak se prodávají ještě další ty větší krabičky, ale já už jsem konečně dozbíral tyhle. Nemohl jsem najít tuhle poslední, kterou mám tady zabalenou v krabičce. A dneska si teda otevřeme tyhle 3 balíčky plus ten jeden promo balíček a rovnou, když už u toho budu, tak vám ukážu moje album, jak jsem na tom, jaký kartičky třeba mám, co mi padlo v tom Dreamboxu, zrekapitulujeme si to, plus samozřejmě ještě tam můžeme koupnout třeba nějaký zajímavý Golden Ballery, který mi padly, dokonce tam mám 1, 2krát, ale to vám řeknu až potom. Tak, já začnu s prvním balíčkem. Tak, hodilo by se mi, kdybych otevřel nějakou Momentum kartu, bylo by to fajn, ale ta šance není moc velká. Tak. Tady vlastně ještě Panini má tu svoji online hru, kde můžete si takhle naskenovat ten QR kód nebo zadat ručně a vy si pak jakoby můžete hrát tu jejich online hru, ale je to jenom pouze do 31.8.2026. Takže první karta Jackson Irvine, Hero. Další Hero Richie Laryea, Andrew Blake, Ruben Neves, Elijah Just, Anis Delacroix. A tady je první Goal Machine Power Up, Jonathan David a Alphonso Davies. Tyhle takovýhle ty ikon karty a podobný, vlastně fans favorite, tak se krásně lesknou, jsou moc hezký, tyhle kartičky se mi líbí. A přijde mi, i když porovnáme tu kartičku, například tuhle základní, tak ta kvalita není taková, jo. Tak přijdou mi i většinou tyhle karty prostě takový hůř vstřižený, off-center úplně a podobně. Tak tohle je první balíček. Tak, teďka rozbalíme druhý. Bylo by fajn, kdybych třeba rozbalil dneska nějaký Golden Ballery. Chybí mi tam třeba Kane. A? Ne. Já už mám Sona 2krát. Nevadí. Štěstí spíš v neštěstí, no, nevadí. Morten Hjulmand, Hosen Kanani, Vanik Semedo, Pervis Estupiñán, Dan Ndoye a Midfield Maestro Power Up Martin Odegaard a fan favorite Vazan Al-Naimat. Tak to je škoda, protože sice jsem otevřel Golden Ballera, ale Sona už mám 2krát. To jsem zrovna chtěl říct, že je můj duplikát, takže tady to je vlastně můj 3. Golden Baller Heung-min Son, bohužel. A nevadí. Pak to s někým budu moct třeba vyměnit, někdo, kdo třeba Sona nemá, tak se mu to bude hodit. No ještě nemám ani jednu Momentum kartu, vlastně jediná, která chodí v tom Dreamboxu, to je to první video, co jsem dal na kanál, tak
tam je ale jako v základu v každém balení. Takže Ruben Providence, Logan Costa, Joe Bell, Florian Wirtz, Lucas Mendes, Kerem Aktürkoğlu a další midfield maestro Powera, Luka Modric a Michael Amir Murillo. Jo, moc hezky se lesknul takhle na tom světle. Fakt paráda. Tak, teď už si otevřeme. Nejsem si úplně jistý, jestli to je akce přímo jenom dráčiků, nebo to je jako komplet nějaký promo, ale já jsem to zatím ještě nikdy neviděl. Nechci tady úplně dělat reklamu, ale v obchodech, do kterých já chodím, tak zatím mě na to upozornili jenom právě tam. Tak je tam 8 karet klasických. Píše se tady, že to není na resale, jenom pro promotional use only. No, tak jsem zvědavý. Nějaký golden bowler, který se taky hodil. A nebo aspoň ta momentum karta, která mi ještě chybí. Tak, absolutně netuším, co je tohle za kartu, respektive vím, co to je za kartu. Je to nějaký národní tým, jejich jako logo, ale no, to si pak dohledám. Možná to je Panama? Nevím. Ale zase Son, dneska mám na ně štěstí. Ikona Heung-min Son. Tak. Alisson. Reece James. Daniel Malen. Joško Gvardiol. Nicolas Pepe. Maxim de Kuiper. Tak, to byly vlastně balíčky, promo, když si koupíte v dráčiku 3, dostanete 4. zdarma, což je za mě fajn. A teď už otevřeme tady tu krabičku, plechovku. Tady vlastně už v základu by měl být minimálně 3 limitované karty. Nevidím to tady někde napsaný. Jo, tady je to napsaný nahoře. 3 limitované karty. A těch už mám taky dost. Přece jenom nějaký jsem objevil v balíčku, respektive v těch plechovkách. Takže už tam mám dokonce třeba Luis Diaze 2krát, tak snad toho nebudu mít teďka po 3. To by byla asi sranda. Už nevím, co bych s tím dělal, snad by to někdo vyměnil. Tak, ty limitky by měly být hned na začátku. Jinak v těch plechovkách jsou pak ještě 4 balíčky. Takže dalších 36 karet. Ne, tak nejsou na začátku. Tak já nejdřív vyndám ty balíčky. Nebudu koukat na tu limitku, se mi to tady nevypadne. Oni jsou totiž zabalený v takovém průhledném obalu a vlastně na plní dobrou hned vidíte, koho tam máte, což je taky za mě trošku nešťastný, ale já to dám tady zatím na stranu. Jinak tady teda byly takhle v plechovce 4 balíčky, plus jeden ten balík těch limit karet, ale nejdřív rozbalíme ty klasický. Takže začneme prvním. A líbilo by se mi momentum karta třeba Dembeleho. Jsem teďka viděl, někdo dával na jedné facebookové stránce sběratelský. To by mi vůbec nevadilo. No. Tak. 5 kódík. Tak. Midfield, Maestro, Power Up, Vitinha. Fans favorite, Feras Albrikan. To otočím. Takže Nahav Alakidi, Shoya Kalizadeh. Tady je vlastně logo contenderů. Třeba škoda, že v tom jakoby albu vůbec není Česká republika, že to vlastně vydávají dřív, než je to jasný, protože tady vlastně jakoby ještě jsou napsaný týmy, který se neprobojovali, který teprve se snaží jako kvalifikovat na ten šampionát.
což je docela škoda. Bohužel prostě to tak je, no, a nedá se s tím nic dělat, takže Česko tady v těch kartičkách není. Tady další kontendři. A myslím si, že španělská jednička Unai Simon, já bych teda viděl Davida Raju, ale ve Španělsku to mají nastavení trošku jinak. A Josip Stanišič. Takže to byl první balíček. Jdeme na druhý. Něco jsem tam viděl hezkýho, nebo se mi to zdálo? Tak, schválně, možná se mi to jenom zdálo. Ritsu Duan, Nicolas Otamendi, Ramon Sosa, Michael Boxal, Ikona, Sebastian Haller, velký respekt, pokořil rakovinu a dál hraje, takže super, za mě palec nahoru. Tak. Jako já vůbec neznám ty loga těch reprezentací. Já znám všechny kluby snad, ale loga těch reprezentací a UFC vůbec netuším, jestli to je jako Uruguay nebo Argentina, to asi není. To si myslím, že bych poznal. Tak. Youngwoo Seo a Darwin Núñez. Jo. Byla to Uruguay. Tady to teďka vidím. Takže super. Nejsem tak marný. Zatím žádný moment karty nepadají. Jeden bowler, který zrovna se mi úplně nehodí do placu, no škoda. Ale tak říkám, dá se to furt vyměnit. První karta. Dane St. Clair. Alreza Jahanbakhsh. Rafael Leao. Pořád vysmátej. Eder Militao. Tak co máme dál? Al Abdi. Mustafa Mohamed. Fans favorite. Marko Stamenič. A Batch England. To poznám bezpečně. Tady jsem si 100% jistý. No a poslední balíček. Zase kartička. Škoda, že nepadá víc těch, ne special, ale takových těch karety. Například Midfield Maestro a podobně, těch mi taky spousta chybí. Tak, Arda Güler. Nasser Al-Dawsari. To je zrovna ikona. Raúl Jiménez. A teď jsem o tom mluvil. Goal Machine, Power Up. Marcus Rashford. Leon Goretzka. Joe Bell. Ruben Providence, ten už jsme měli dneska jednou. Logan Costa. Tak. A teďka ještě ty 3 limitované karty, které se nachází v těch plechovkách. Doufám, že tam nebude Luis Diaz, protože už ho mám fakt 2krát a to by nešlo. Vím, že tam mám Oliseho, mám tam toho víc, teď si to z hlavy asi nevyjmenuji všechno, ale vím, že Diaz určitě už mám 2krát a toho bych fakt jako nechtěl. Tak, schválně, tak moment překvapení. William Pacho. Granit Xhaka. Jaj, mi to spadlo. A Erling Haaland. Tak myslím si, že Haalanda určitě nemám. S Pačem si nejsem jistý. Pardon. Nejsem si jistý s tím Pačem a Xhaka taky nevím, no. Jinak tyhle jsou fakt moc krásný, ty se hezky takhle třpití. A ještě jedna karta, respektive 2 karty byly, když jste si objednali na oficiálním storu Panini.
na 25 euro, tak tam byla kartička Messiho nebo Ronalda a měla takový zelený nádech. Ještě taká hezčí trošku. Tak, tohle byl opening. Dnešní takovej delší. Ještě rychle prolítnu album. Dám si tady kartičky na stranu. Jak jsem na tom s Golden Ballerama, takže mám tady Messiho, Mbappého, Sona, toho mám dvakrát, mám Ronalda. Já vám to takhle projedu na rychlovku, protože říkám, spousta mi toho ještě chybí. Já mám to takový, některé místa jsou fakt jako hodně prázdný. Mám spousta duplikátů, což je jako trošku k naštvání. No, jinak co se týče třeba duplikátů, tak nejvíce mi opakují vlastně Japonci. A tohle mám asi tak 5krát kartičku. Jo, to fakt dneska jsem ji zrovna taky otevřel, už jsem z ní trošku jakoby na větvi. Pak člověk kupuje další balíčky a furt ty stejné karty, takže pak se to ani nevyplatí a je lepší, když si člověk ty karty s někým třeba vyměňuje. Jo, takže já to takhle rychle projedu, ať to video není zase extra dlouhý. A už se budeme dostávat pomalu na zajímavější karty. Mně se tam nejvíc líbí asi ty z toho Dreamboxu a to byly ty World Cup Mastery. Tady vlastně máme ty Midfield Maestra, těch mi ještě spoustu chybí taky. Mám tady Goal Machine, kartičky, Rookie Master. Myslím si, že jeden z těch nejlepších prospektů bude asi Desiree Doué, ale uvidíme, třeba Morgan Rogers bude taky fajn. Kdyby vyhrála Anglie a pak by se mu třeba povedlo vyhrát zlatý míč do budoucna, aby to bylo fajn. Maskoty mám 2 ze 3, ale co se mi povedlo z balíčku vytáhnout, tak je tenhle emblém mistrovství světa. Jinak tady už mám usazený vlastně podle čísel, tak ty World Cup Mastery, je jich celkem 24, ty jsou v tom Dreamboxu, plus je tady ta jedna karta Zidana, Momentum, a tady pak mám ještě k tomu všechny ty ostatní limitky, s tím, že tady mám Palmera, Rodriga, Oliseho, pak tady mám Sona, Nico Williamse, Marcuse Thurama, Tijani Reinderse, Romelu Lukaka, Luise Diaze, Rodriho, Vitinhu, Rafael Leo a to by mělo být všechno. Tak jo, fajn. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak mi můžete dát odběr nebo dát like, napsat nějaký komentář, v případě, že byste chtěli třeba vyměnit nějaký duplikáty, tak to hodím na začátek videa a i teďka na konec, abyste si mohli porovnat, který karty mám já a který máte vy. A budu se těšit u dalšího openingu zase příště a jedno z dalších videí určitě bude, až zase trošku zaplním tohleto album, tak uděláme nějaký update, aby bylo jasný. Třeba se mi povede vyměnit ty Golden Ballery 2 za Sona za někoho jiného. Tak super, tak díky za sledování a mějte se zatím. Čau.